Tahle děsivá událost se mi stala, když mi bylo 16 let. Tehdy jsem se seznámil s jednou opravdu zvláštní holkou. Několik lidí z vesnice o ní říkalo, že je to prý čarodějnice. Upřímně, vůbec jsem tomu nevěřil, spíš jsem se tomu smál. Naopak přišla mi extrémně přitažlivá tím, jak byla tajemná. Takže jsem s ní po večerech prostě chodil někde ven a jen tak jsme klábosili. Jednoho večera se mě ale z ničeho nic najednou zeptala, co si myslím o čarodějnictví. Díval jsem se do země a chvíli přemýšlel nad tím, co jí mám říct. Když jsem se na ní podíval, strachy jsem od ní odskočil 2 metry daleko. Dodnes nevím, jak to ta holka udělala, ale najednou se jí prostě během 3 vteřin změnila barva očí. Prostě hnědá v úplně světle šedou. A teď mi někdo řekněte logické vysvětlení, jak to ta holka sakra udělala. Jak je to možné, že úplně stejnou zkušenost s ní mělo několik lidí v té vesnici? Jsme všichni blázni? A nebo je ta holka skutečně čarodějnice?